Dobrý den, vítám vás u sledování prvního videa, které jsem pro vás připravil. Jmenuji se Jiří Peša a jsem spoluautorem portálu Fotoknihy a kalendáře.cz. Pojďme se spolu podívat na fotoknihy z různých stran. Naším cílem bude zjistit, k čemu nám fotoknihy jsou a jak na to, aby vaše fotoknihy byly krásné, abyste je pořídili levně, aby se vám líbily po letech a abyste je dokázali vytvořit snadno a rychle. Já mám teď v ruce fotoknihu, kde jsou fotky s mými syny, když byly o něco menší, než jsou teď. Těžko vám teď popíšu svoje pocity, které teď zažívám, když držím tuto fotoknihu v ruce a vidím ty obrázky. Ale nakonec já jsem si jistý, že určitě teď víte, co myslím, že to znáte, ty pocity nad fotkami. Pokud jste měli pečlivé rodiče, nebo pečlivého dědečka, jako jsem měl já, tak máte možná něco takového. Klasické fotoalbum. Nebo aspoň tohle. Prostě papírové fotky. Vzpomínky. Řeklo by se, ach ty vzpomínky. Je to trochu zábavné, trochu je to dojemné a nostalgické. Však to znáte. Pravděpodobně máte také toto. A je z doby, kdy už se nikomu nechtělo nalepovat růžky do klasického fotoalba. Tady mám větší variantu. Tohleto, kdo ví, jaká nádhera, zrovna není, ale ten svůj účel to splní taky. Fotky to uchová. No a dalším krokem ve vývoji, další variantou fotoalba jsou fotoknihy. Fotoknihy mají tu výhodu oproti těm dřívějším fotoalbům, že si můžete sami určit počet stránek a počet fotek. Ty fotky můžete mít taky různě veliké, to je další výhoda. A do třetice máte určité možnosti grafického řešení fotoknihy. A vlastně ještě jedna věc. Fotoknihy také existují v různých variantách zpracování. Mají různá řešení vazby a desek. A o tom si něco řekneme v příštím videu. Takže, k čemu nám jsou fotoknihy? Je to jasné, uchovávají naše vzpomínky. A jednou si nad nimi krásně popláčeme. A jak už jsem naznačil, v příštím videu se podíváme, s jakými fotoknihami se můžeme setkat a jaké řešení je nejlepší pro ten který účel. Takže vás zvu ke sledování příštího videa a těším se.